Támhle je motýl, ale vy ho nevidíte, on je pod listem. Nevadí. Tyhle ty filozofické úvahy, které potom můžou být částí takového programu, jo, jsou samozřejmě velice zajímavé a je to o životě, o smyslu života, o zdraví a jak jsem naznačil, ta moderní medicína, neurofyziologie, jazykověda, filozofie, psychologie dochází k tomu názoru, že pokud je tedy celistvá, holistická, že skutečně se dá žít velmi dlouho a může se o tom povídat po těch našich procházkách, ať už je to někde v parku, že jo, nebo na horách, nebo někde u moře, jak bych to rád dělal, takový výlety celiství pro menší skupinky, nebo i pro individua, se sportovním tréninkem, že jo, jsem učitel, trenér tenisu, že jo, protože všechny tyhle ty věci se dají aplikovat na jakýkoliv sport, ten sport se stane prostě harmoničtějším, zdravějším, není to ničení těla, nejbrž je to rozvíjení jakoby schopností těla do jeho kvalit. Takže když se to dělá potom všechno v tom těle, jo, a jsou tam ty moudrosti v tom, tak dochází se k tomu záběru, že tato moderní filozofické pojetí tělocviku je to, že jak píšou velcí filozofé jako třeba Petr Sloterdijk, dneska nebo paní Hogenová v Čechách, je to prostě o tom, že ta spiritualita je v tom těle. Jo. Jak, jestli se věřilo v minulých tisíciletích, že musíte se těla zbavit, abyste se dostali do těch výšin, do těch spirituálních výšin, tak teďko jako pro moderní lidi to už teda není pravda. Nýbrž to tělo musíte vzít sebou. A to je zajímavá myšlenka. Vzít tělo sebou do spirituální dimenze. No co to znamená? To znamená samozřejmě ne, že se nějak prostě katapultuju do jiný dimenze, jo, a zmizen, jo, i s tím tělem. Nýbrž, že v tom těle tady, dneska ráno, tady v tom pavilóně, a kdykoliv potom to budeme cvičit, no, je takový zážitek jakoby harmonie, slasti, zdraví, který téměř by se dal připodobnit zamilovanosti do toho těla ve smyslu jakoby souhlasovat, přitakání tomu, ty radosti z prožitku slunce, vzduchu, jídla, pohybu, ale i práce, i potom toho sportu, jak já to připadu to vyučovat v tom tenise, že jo, nebo ve všech těch různých lyžování, těch pobytech, v tom těle, jo, to je to Dasein, to je prostě ten Heidegger, a to je ten Patočka, to je ten Sartre, to je ten existent, to je ten Merleau-Ponty, že jo, jak říkám už Nietzsche, Sloterdijk, u mě ještě Ludwig Klages, celá velká řada obrovských myslitelů, Husserl, že jo, a tak dále, fenomenologie, existencialismus, jo. Ve spojení s tou antickou filozofií, jo, jaký přednáší krásně paní Hogenová, jo, olympijskou filozofií, a jak to dneska zahrnuje dohromady všechno ten Dieter Sloterdijk, že jsme to tělo prostě přes ty staletí ty naší evropské civilizace spíš jako tůrovali, jo, pod tou vůlí k moci jako mašinu na práci, jo, a mašinu na sport a mašinu, já nevím, na oblíkání a tak dále. Takže dneska by se z toho těla právě mohla stát chrám jako radosti ze života. To znamená, že v tom těle, při tom cvičení, když to potom rozšiřuje víc a víc do všech nějakých pohybů celý den, tam je ten chrám. Mimochodem to souvisí trochu s tím, co říkal Rudolf Steiner, že chrámy moderního zasvěcení jsou v těle, jo. Ale on to pořád ještě myslel, že tam budeme nějak exkarnovat do těch astrálů, jo. Takže já to nevidím takhle,
Já to vidím, že prostě budeme jako tu živoucí energii, která je kolem nás, jo, těch krásných přírodních scenérií, jako inkarnovat do nás, jo. A tím bude prostě to naše tělo částí týhletý země, tý biosféry. To je prostě pravá zelená politika, jo. Takže pro zelený je to taky. A tím bude prostě to OK, jo. Budete prožívat tu spiritualitu v krásném zdravém těle a budete žít dlouho. Nebudete žádat nesmrtelnost, která by byla jako nutná v tom případě, když jste nemocný a je nějaký děj, se nějaká strašná věc, děje jako válka a co se v těch dějinách tý Evropy dělo prakticky permanentně, že jo. A nemoci a tohle všechno donutili ty lidi k tomu toužit po oblasti, kde tohle to všechno vůbec není, že jo. A tam samozřejmě to tělo sebou nechtěli, když bylo takhle nemocný, že jo. Čili prevence, čínská metoda, jo, prostě každý den takovýhle cvičení věnujete tomu hodinu, jo, kdo může věnuje tomu 2 hodiny, že jo, později zjistí, že je to tak opojný, že prostě to chce i dělat už v práci, jo, takže vlastně si tu svou práci působí tak, že to jako může, jo, to znamená, že sedí správně, že prostě se pohybuje správně, že má ten interiér jako feng shui, jo, ten, má to upravení, že si dává pauzy, že dělá tu pravou výživu, jo, že prostě dává pozor na ty pohyby, jo, na ty barvy, na ty formy, jo, a ve styku s těma ostatníma taky jako si váží toho setkání s tou existenciální hloubkou, jo, že ty existencialisti to dobře jako rozevřeli, jo, ale udělali z toho jako průšvih, jo, že prostě jsme vrženi do světa, a je to sáto speciálně, že jo, kdy jsme to nechtěli a je to bytí k smrti, a takže to prostě je taková pálka, taková rána do osudu, že s tím nemůžeme dělat nic jiného, než si s tím hrát, jako udělali z toho divadlo, jo, prostě. A bejt nad tím, jako, že to budeme jako se z toho dělat divadlo, jo. Tam to režírovat, ten svůj život, když už teda jako ho máme, jo. No tak, taky je to jedna možnost, ale v tom je jaksi trošku odstup toho režiséra od toho dění, že jo, že on je mimo. Když jsme do toho, jedeme tím taoismem do toho, jo, a tím zenem, jo, takovým a současně tím evropánstvím, tou radostí z té živelnosti, tou renesancí, tou romantikou, jo. A budeme si žádat víc a víc prostě vytříbenosti v těch prožitcích těla, jo. A duše samozřejmě je v tom jednota, to je prostě na tohle, to je dvě kláge z bomba, že jo, jak se říká, dneska to je bomba, ty. Takže ten lidí klágeř na to je bomba, jo, když chcete jako pochopit propojení těla a duše, jo, protože to je jako bipolární jednota, chvíli ráno převládalo tělo tím, že bylo jako nespokojený s tý postele a pryč chtělo a to něco, a jak se to tady normálně prohejvalo a procvičilo, tak najednou duše se probrala, krásně se protáhla a začala si užívat, jo, toho tý radosti, jo, a nakonec ještě jako dostala náladu na to, aby vám tady povídala, jo, aby vám tady předávala ty moudrosti, protože tohle to podle mě duše dělá, duše je moudrá, jo. Rozum, ten nemá moc jako moudrosti, rozum má prostě katalogy a normálně šuplíky normálně a registry normálně pojmů, jo, pravidel a takovýchhle věcí, že on prostě může tohleto dát k dispozici, jo, ty slovníky, jo, ty katalogy a ty registry těch vědomostí, ale tělo a duše společně to potom vlastně jakoby využívají v tom smyslu, že to dávají dohromady v něco,